Čau! Čaute lidi. Takže to je dnešní video. Takže zase takový menší, no. Tak my to vidíme tak na nějakých 10 minut. Protože tamto video, co bylo předtím, tak bylo extra dlouhý. No, takže jak vidíte, jsme venku. Příroda. OK, takže my dneska připravujeme, challenge, No taková menší challenge. Budeme přelezat. Tady, vy to nevidíte, ale tady je taková menší lávka a my ji přelezeme z druhé strany, jak už jsme to říkali v minulých videích, a pak se vrhneme na trošku větší mosty. Jestli nějaký najdem. Takže já teďka tu střihnu, Jirka nám ještě něco na rychlovku poví. Takže držte mi palce, jdeme na to. Oh yeah! Tak jsme na místě a musíme se rovnou toho. Jo, tak Jirka jde na to! Takže že Jirka tady, jak vidíte, začíná přelezat most. Jak já pojdem trochu dopředu, tady už je naše voda, takže kdyby se spadli, jsme asi trochu mrtví, možná. Kopřivy, takhle dlouhý je to a konec. Takže jdem k Jirkovi. Jirka jde na to, ladies and gentlemen. já jsem jako James Bond. A já jsem Barry. Wow! Takže, jak můžete vidět, právě stojím nad vodou, prosím detail. Držím. Tak jo. A Co máš za boty? nevím. Adidácký. Tak jo, a teďko si zkusíme udělat menší pokus. Já udělám piruetku, jo? Počkej. Ty si dáš na hubu, počkej. Jo, vidíte, jak se točí? Ej, Dobré. Ale tady ty sečkoviny dělat radši nebudu. Dělám na výšku. Ne, radši ne. Okay. Jirka jde dál. Jak vidíte, už je pod vodou, ještě kopřivy. Kopřivy? Ty to vysoký už. Musím dělat detail. Jak vidíte, kopřivy. Ještě jak je potom natočím zblízka. Jdeme dál. Jirka už bez skoro u cíle. No, ještě nějaký 3 plotínky tady si. Takže jdeme dál. Jirka ještě leze, to už je v pohodě pro něj. To by bylo, aby to nedal. Věď, Jirka. To je jenom ta přívačka, to budou ještě píšně. Jestli něco najdem. No, takový jdu já, jo, takže No, cipando, vole. Takže to musím dát jako. A jako, když to nedám, tak se s váma loučím, děkuju. Au. Tak si to vem. Tak jo, a teďko jdeme zase na druhou stranu. Tak jo. A můžeme jít na to? Okay, baby. Ještě ty kalhoty. Já to mám zvlášť obtížné. Škrtím má kalhoty. Ty vole, je to docela extra obtížné. Ty mouchy tady. Kurva. Pojď teda. Když nikdo to vylečí, já se leknu. Ještě půl metru a jsi nad vodou. Ti děkuju, jsem tam, vole. No. Detail, udělej detail. Detail. Je to jenom opravdu voda. Dáme detail vody. A to dál. Počkej. Převízám. Dobrý. Už budu za vodou, vole, už mám kopřivy, ty ještě tak po 50 trošku. Ne, pohoda, kámo, budu vlastně ty ostatní. I ty vyšší? Jo, v pohodě. Tak teď chci Který vidět. bude další? Co? Který bude další? Já nevím, třeba ten 400 metrový, co je tam na tom obchvatu třeba? No ale tam se nedostane dneska. No dneska ne, ani zítra v pozici, mají to cvičení teďko, ty zachránit z vody. Dneska ještě vymyslíme nějaký most. Jo, dneska... Něco dneska najdem. Takže já Klidně nám pište i nějaký komentář na další mosty, jako klidně přelezem. Ale ve stručnej. No, takže to jsem dolez. Like. A my jdeme najít další most. Vlastně střih. Čau. Takže dnes teďka bude další most, ale na to babies. Pozor, jde auto, takže čekej, Jirko, ještě natočím pěkně BMW. Jestli je to BMW, tak jsem dobrý. Je to BMW. Má to Včko, ne? Jak to jí auto. Ještě jede Škoda. A Jirka jde na to, tak pojď, kámo. Že Jirka to převízá lehce, jako nic. Měli bychom hledat těžší mosty, kámo. Ale vidíte, to přeleze jako nic. No, ještě půjdu já. A teď jdu na to já, lidi, baby, já jdu tudy.
To bylo až moc lehký, hele. Tak jo, tak pojď. Člověk, když pospíchá, tak to může. No to jo. A jako tu to máš široký docela, to dole. To je v pohodě, tady si můžeš úplně to rozhodnout. Ty vole, co spolu spadne? Štěstí se nebylo měl. Nahoře. V pohodě, baby. Máš zase nějaký auto, tamhle v dálce. No dobrý, pojďme sem. Tak jo. Takže další most jsme zvládli. Jo, takže my ještě něco půjdeme najít a čau. Ještě tamhle. Takže čau, rozhodli jsme se, teď už nenaržali mosty, ale máme tady krásnou polní strouhu Ty vole. a my jsme se rozhodli ji přeskočit. Asi děláš prdel, ne? Bude to skákat pískrát, ale... Takže každý má... Vidíte ty hovna? Takže ano, krásně. Ale budeš skákat teďka ty. Tak jo, tak... Tak pojď babies, ladies. No, ty vole. Tak dělej. Zkouš to, ježíš, nebo to mám skočit já první. Hele, máš tu nějaký, ani ne, tady se to vypadá, jako by se to propadalo. Ty vole, ono se to propadá. Hovno. Ty vole, já se docela bojím. Tak já bych to viděl takhle jako někde u metru předtím. Ne, ale ono to docela drží. Ty vole, co se skoro propad. Tak já to babies ladies. To je moje hláška babies ladies, kámo. Dej baby ladies, no, jdi do toho. Ty vole, Jirko! A už by si mohl skočit takové. Tak babies ladies, jsem na to. 3, 2, 1, dělej! Tak to bylo v pohodě, a ještě zpátky? Pojď babies ladies. Jako nic, Jirka. Teď já. To bylo na pohodu docela. No, Už jsem skákal asi přes 4 kola, jo. Ale je to nízký. Tak jo, počkej. Jdem? Má to babies ladies. Ty pičo. Dobrý. Asi by to šlo trošku širší, co? Tak jo, tak to bylo docela jednoduchý. Ok, najdeme něco většího. Najdeme něco většího, širšího, takže zatím Zdar. čau. Čus! Vítáme vás tady u dalšího pokusu. Takže přeskakovat nic nebude, ale budeme zase prolezat. Jo, počkej, tady je to lepší dnes. Takovouhle kládičku. A teď jsem si dal na držku, takže to bude vážně o hubu. Tentokrát je to drsný balance jak kráva. Balans, nebezpečná věc pro mě jako dělaný. Tak pojď. Riskovat, a jdeme na to. To já nesnáším. Trošku převážený na jednu stranu. Protože mám na pravé straně klíč. Když tak spadne do bahna, nic není. Ještě jeden krok a jsem tam. Ono je tady! Super! Teď já a já to dělám. Počkej, já to potřebuji zaostřit. Počkej, pojď. Ještě stůj. Dobrý. Mám tě tam. Super. Tak já můžem. 2, 3, 4, jo! Jo, dal jsi to, dobrý. Ty kole, jsem fakt posralej. Oni mi lítají hovna ze zadku. Já si jdu pro tu ruku. Tak jo, dali jsme to. Tak jo, jak jste mohli vidět, to pro nás v podstatě nic nebylo. Takže mi jde ještě něco nahledat, asi poslední. Asi už poslední věc. No, předposlední uvidíme. No, uvidíme podle času a prostě, kdyby jsme náhodou nic nenašli, tak se s vámi rozloučíme. Takže mi jde ještě hledat a čau. Čau. No můžeš. Čus! Čau. Vítejme vás tady na tom dalším mostě, který jsme našli, takže... Ale pozor, toto je typ 3 miliony. Tak. Koukejte tu výšku. No do prdele, to nemůžem přelézt. Nějakých 5 metrů na zemi, možná víc, ale... No tak jde na to, babies ladies. Jdem. A ti nemůžu čekat, že já půjdu jenom. Takže... tak to je lehký. Ty vole, nekoukat se dolů, jo, hlavně. Je to fakt pěkná výška. Nekoukat se dolů, jinak si dole. Nekoukat se dolů, jinak jdu dole. A jako je to opravdu pěkně nepříjemné. Jinak teďka budeme točit, já tu teďka točím tuto video a ještě potom budeme točit jedno. Jo, a toto video uvidíte zítra, vlastně dneska. Krom toho vlastně vítáme nás, takže přejeme nám dobré ráno, dobré odpoledne, dobré poledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy jste si to video pustili. Tak
jak vidíte, tak už jsem právě nad vodou, takže... No, že já natočím. Vidíte tu vodu? A nevím, spadnu, jak asi mrtvý chlapec. To asi jo, no. Doufám, že mi nespadnou klíče. Dobrý, mám. No doufám, že mi dále spadne ta kamera. No, to taky. Tak to, takže Podál. takže, jak vidíte, pokračuju pořád. Koukám se na kameru, koukám se dolů, koukám se všude možná. Jo, jenom jestli to není fake, to normálně tam chodí, jo. Jako normálně chodím, jo, to není jak přifilmovaný, opravdu tady To ten v pohodě tam, jo. všechno. Tam ještě ta vodička. Jako, Tak všechno v pohodě, jsme u cíle. všechno v pohodě, jsme v cíli, takže já si to představuji zase sem. A tak. teď jdu na to, já si zkusím straně. Ano, takže. Tak na to pojď. Krávo. Bacha, já se to poučím, jo, jsem tě teď trošku vymat. Takže můžeš? Tak jo, je to pravý most. Pojď přede mnou. Nemáme tady žádné zelené plátno. Protože to je právě pro něho sanitka. Dívej, žádný bungee jumping to nechce. Právě tady projela sanitka, ale. Ukaž ještě jednou vodu. Fuj, ty nový docela, takže jenom to zůmej. To asi taky, ale. Takže vidíte, žádný fejky, normálně. Žádný fejky, prostě je to reál, jo? Je to fake. Je to reál. Spojení. Já musím koukat, abych nespadl do silnice. Ty radši koukej, nespadneš dolů. V pohodě, to nic není. Když je to tam takhle, to chci víc, jako víc kuší, tady ty počty to chodí. Jo, přesně, tady to je ještě docela široký. To by to nic. Chtěl by to aspoň, Teď se bude. chtěl by to 40 metrů dlouhý, 60 metrů vysoký, ne? Co je tady na tom obchvatě. Ty jsem se posral. A teď v pohodě to dojdem. A my si... Tak. Hej, natočíme, jak by si jen Tak a teď si právě jdeme umýt ruce. Takže to vezmeme pěkně rychle, fofrem. Rychle v vodě. Tak, jak vidíte, toto je ten most. Ano, tam potom jsme lezli. Překonali úspěšně. Jestli chceš umýt, jako? Tak já nevím, tak bylo tam, aha, tady byl jsme. Vole, ten malinký. Ono. Já ti podržím kameru, počkej. OK, tak podrž, jo? Počkej, já jsem Ne, zatakl si display. Zatakl si čočku. No, Byla to baby. dobrý, tak jo. Teď na to Jirka, já budu vám povídat příběh. Byl jednou jeden chlapec a chtěl si umýt ruce. Už si je. Tak dobrý? A to je docela Počkej, já. ještě upravím vlasy. Je to dobrý? Pojďě, Dobrý. tady. Úplně skvělé. A my se asi s vámi rozloučíme, protože toto video už má 12 minut něco. Takže my se s váma chceme rozloučit. Jak vidíte, most jsme překonali. Překonali jsme dneska všechno, co jsme si pro vás připravili. Ano. Takže tímto je to od nás vše a Pojď se zase- rozloučit na stejno. zase někdy u dalšího videa. Jo. Čau. Čus!